vzadu zbývá pár míst. Přísahám Bohu, že když přejdete, dostanete se do dalšího kola. Vašich pět minut vypršelo. Poprosím toho mládence s obálkou, aby se postavil. Otevřete obálku, uvnitř je složený kus papíru. Hezky srozumitelně přečtěte, co je napsáno v tom dopise. Je mi moc líto, ale všichni lidé, kteří nepřešli na druhou stranu, jsou vyřazeni. Všichni na této straně vyhráli. Je to prosté. Potřeboval jsem lidi, kteří se budou řídit mým doporučením, aby přešli na druhou stranu místnosti. Lidi, kteří jednoduše poslechnou můj příkaz, který zazněl. Je mi moc líto, vy jste tak neučinili. Požádám vás, abyste odešli. Všem vám gratuluji. Teď vezměte svoje židle a utvořte uprostřed místnosti s určitými rozestupy 7 řad po 5 místech. Až s tím budete hotovi, jděte tamhle dozadu, vemte si čtvrtku a fixku. Pak se vraťte sem a posaďte se. Tak prosím, dejte se do toho. Můžete jít. Měli jsme na výběr, jestli se posadit na druhé straně místnosti. Já jsem si přesednul, ale pak jsem se zase vrátil, bohužel na špatnou stranu. Tohle je skvělý způsob, jak prohrát. Je lepší nebýt snadno ovlivnitelný, než postoupit. Takže všichni už máte čtvrtku a fix. Teď po vás chci, abyste namalovali obličej. Můžete ho namalovat, jakkoliv chcete, jen ten obličej musí být velký a výstižný. Musí mít nějaké charakteristické rysy. Musí být osobitý, abyste ho později poznali. Dám vám na to pár minut. Velký a výstižný. Držte obrázek tak, abych ho neviděl, až se otočím. Za chvíli vás požádám, abyste je poslali dopředu. Mějte je otočené dolů, ale jeden z vás, třeba ten mladík tam vzadu, si ho nechá. Ostatní ho pošlou dopředu, takže skončí v první řadě. Až se k vám do první řady dostanou, tak je trochu zamíchejte. Pak je pošlete na jednu stranu. Opět je promíchejte. Děkuju. Děkuju, Jamie, bez vám. Zajímavý. No ne. O, psychopat. Nymfomanka. To, jak kreslíme obličej, vypovídá o tom, jak vidíme sami sebe a jak vidíme ostatní. Teď se na jeden dívám. Tahle kresba vyjadřuje rámus. Nikdo ani nemrkněte, ukážu vám to. Tyhle čáry značí řev, pusa je otevřená a křičí. Já v tom vidím někoho, kdo je energický. To dělají ty čáry. Někoho, kdo pracuje se zvukem, pracuje s hlasitou hudbou. Mou, je to vaše? Jo, je to vaše kresba. Dobře, tak tenhle. Tenhle vypovídá o zraku. Nikdo ani nemrkněte, ukážu vám to. Tak především, tohle jsou oči, které namaluje někdo, kdo pracuje vizuálně. Také to vypadá jako animované, jako kreslená postavička. Tohle jsou také oči milovníka psů, který měl kopršpanila. James, je to vaše? A vy pracujete jako grafik? Animátor. Animátor, tak fajn. Teď ten mladík vzadu. Poslouchejte se, neukazujte mi, co jste nakreslil. Držte to otočené k sobě. Ze všeho nejdřív mě bude zajímat, jestli by si Daniel troufnul nakreslit obraz sama sebe, nebo mě. Vy máte takové ďábelské vzezření, nosíte náušnice, odsud to není moc vidět. Tady bude něco takového. Mám chuť vám přidělat kozí bratku, ale radši ne. Zlý pohled, tmavé obočí, široký úsměv, náušnice. Můžete to otočit a ukázat nám to? Moc se to neliší.
A teď se všichni, jejichž obrázky jsou tady, včetně Dana, postaví. Gratuluji, postoupili jste. Ostatní požádám, aby odešli. Mockrát vám děkuju, zatleskejte jim. Možná, že můj obrázek byl až příliš propracovaný. Myslím, že hledal něco jednoduššího. Dal tu moji kresbu na tabuli a pak ji zase sundal. Takže jsem v tu chvíli nevěděl, jestli je to dobrý nebo špatný. Myslela jsem si, že mám šanci. Šlo to ze začátku tak dobře. Takže jsem zklamaná. Tak a teď vás rozdělím do skupin po třech. Vy tři utvořte skupinu. Davide, přesuňte se sem. A vy tři pojďte sem. Vás dám tady k Jamiemu. Jamesi, vy pojďte sem a prohojte se Sharon. Danieli, vy budete s těmihle dvěma. Pojďte sem. Teď si zapíšu jména některých z vás. Dám vám pár minut na to, abyste se rozhodli, která osoba z vaší skupiny bude nyní vyřazena. Řekněte zbývajícím dvěma, proč právě vy byste měli zůstat. Je to na vás. Poprosím toho, kdo byl vyřazen z této skupiny, aby se postavil. Vaše jméno? Daniel Love. Kdo byl vyřazen z této skupiny? Warren. Z téhle skupiny? Vaše jméno? Jamie. Postaví se, kdo byl vyřazen z této skupiny? Vaše jméno? James. A nakonec se postaví ten, kdo byl vyřazen z této skupiny? Daniel. Tady šlo o přežití nejzdatnějších. A zároveň těch nejvychytralejších. Ve skupinách po třech jednoduché, aby se dva spojili a vyřadili toho třetího. Když hledám toho, kdo bude sedět proti mně a já budu mít nabitou pistoli, chci najít vypočítavého prospěcháře? Ne. Potřebuju někoho nesmělejšího a poddajnějšího. Někoho, kdo se z takovéhle hry nechá vyřadit. Máme tu Davida, Warrena, Jamieho, Daniela a Jamese. Když jsem vás rozdělil do skupin, už jsem si vybral pět lidí. Byl to Daniel, Warren, Jamie, David a James. Gratuluji, vás pět pojede se mnou. Ujetý, blbý, skličující. Jeden člověk z naší skupiny se hned rozhodl, že vypadne. Hned poté mi svitlo, o co tu vlastně jde. Ale tou dobou měl už on nakročeno do dveří a bylo to. Držím palce. Jsem vážně ráda, že postoupil Warren. Mám z toho radost. Bylo těžké někoho vyřadit. Zapsal si jména těch, které si vybral a vyšlo to. Moc dobře věděl, jaké lidi hledá. Všem vám gratuluju. Ještě než se pustíme do další části hry, musím vědět, že si uvědomujete, do čeho jdete. Že jeden z vás bude muset vložit kulku do revolveru a ten revolver mi podat. Já si pistoli namířím proti hlavě a svůj život vsadím na schopnost číst vám myšlenky. Podvědomé signály. Pokud byste už nechtěli pokračovat, můžete klidně odejít. Ale než se pustíme dál, potřebuji vědět, že jste srozuměni s tím, co se stane. Jo? Ano? Jo? Dobře. Moc mě těší, že do toho jdete se mnou. Jamesi, Danieli, Jamie, Warrene a Danieli, děkuji.
Všech pět vypadalo sebejistě, ale teď se musí seznámit s tím, jak se nabíjí revolver Smith & Wesson model 28. Už brzy uvidíte, jak si vyberu osobu, která mi nabije pistoli. Příprava bude probíhat na střelnici. Podle britských zákonů nesmíte střílet ostrými náboji, pokud k tomu nejste oprávněni. Proto finále naší hry proběhne v zámoří. Náš specialista na střelné zbraně si přál zůstat v anonymitě. Tohle je revolver Smith & Wesson 357. Když posunete pojistku bubínku dopředu a rukou ho ze spodu nadzdvihnete, bubínek se otevře. Teď můžeme zbraň nabít. Tohle je slepá patrona. Má červený konec. Ty, které později použijeme, už červené nebudou. Budou to ostré náboje. Vložíte náboj do zbraně a pak uzavřete bubínek. Takhle a uzamknete ho. Já ten náboj zase vyndám. Když natáhnete kohoutek, vidíte, jak se bubínek pootočí? Na bubínku jsou také namalovaná čísla. Takže budete vědět, kam jste umístili kulku. Tak a teď si, pánové, nabíjení sami vyzkoušíte. Pojďte první, třeba vy. Raději trochu ustupte. Zvedněte pistoli, mizte s ní do země. Otevřete bubínek. Dejte náboj do komory číslo 2. A uzavřete. Dejte slepý náboj do komory číslo 5. Správně, v pořádku. Uzavřete, komora číslo 3. Slepý náboj do komory číslo 4. Komora číslo 6. Vložte náboj. Uzavřete. Někdo si možná myslí, že ruská ruleta není se slepým nábojem nebezpečná. Náš specialista nás vzal ven, aby předvedl, co udělá slepá patrona na krátkou vzdálenost. Teď nabijeme zbraň slepým nábojem. Teď uvidíte, co by se stalo, kdyby se Darren střelil slepým nábojem do hlavy. Tudy ucpávka pronikla dovnitř. Tudy vylétla ven. Ustřelila horní část láhve. Jak je zřejmé na krátkou vzdálenost, jsou slepé náboje stejně nebezpečné jako ty ostré. Pro nás šest se vše stávalo čím dál tím skutečnější a náš specialista nabil ostrý náboj. Tady je ostrý náboj. Vložím ho do komory. Číslo 3. Číslo 3. Dobře. Teď bubínek uzavřu. Když se z pistole vystřelí, neobjeví se vůbec žádný záblesk. Je to odlišné od toho, co vídáte ve filmech. Nějaké otázky? Žádné?